Znamení bestie. Všechna fakta týkající se tohoto případu může dosvědčit Strickland, můj přítel od policie, který zná víc indických domorodců než kdokoliv jiný. Dumois, náš doktor, viděl úplně to samé, co já se Stricklandem. Závěry, ke kterým na základě důkazů došel, byly však zcela nesprávné. Když Fleet přijel do Indie, měl trochu peněz a nějaké pozemky v Himalaji, poblíž sídla zvaného Dharamsala. Všechno mu odkázal strýček a on se to vydal financovat. Fleet byl velký, statný, dobrosrdečný a bezkonfliktní člověk. Jeho znalosti domorodců byly samozřejmě omezené a stěžoval si na obtížnost tamního jazyka. Vydal se ze svého domu v kopcích, aby strávil nový rok na stanici se Stricklandem. Na Silvestra se konala velká slavnostní večeře v klubu a noc byla mimořádně bujará. Když se ovšem sejdou muži ze všech možných koutů impéria, mají na to právo. Na cestu od hranic využila jednotky ženistů, která je doprovázela 25 kilometrů na večeři do nejbližší pevnosti i za cenu rizika, že je místo sklenky čeká kulka příslušníka kmene Kyberů. Nově nabitý pocit bezpečí jim evidentně svědčil, neboť se pokoušeli hrát kulečník z klubíčka s točeným ješkem, jehož nalezli v zahradě a jeden z pánů nosil po místnosti pro pobavení osazenstva v zubech lucernu. Přijelo půl tuctu plantážníků z jihu, kteří vykládali báchorky největšímu lháři v Ázii, jež se snažil trumfnout všechny jejich historky najednou. Kdo mohl, dorazil, konala se přehlídka hodností, ale i sčítání v uplynulém roce vzniknuvších ztrát v podobě padlých nebo dalších služby neschopných. Noc byla velmi veselá a já si vzpomínám, že jsme zpívali tradiční novoroční píseň Auld Lang Syne s nohama v putovním poháru pólového šampionátu s hlavami uprostřed hvězd a přísahali jsme si věčné přátelství. Fleet zahájil večírek sherry a pivem, poté pil trvale šampaňské. Po dezertu přišel na surové, škrábavé kapry, silné jako whisky. Ke kávě si dal benediktínku. Následovalo 4 nebo 5 sklenic whisky se sodou, aby měl při kulečníku přesnější mušku. V půl třetí si dal žebírka s pivem a zalili starou brandy. Ve výsledku se stalo, že když půl čtvrté ráno odcházel do 10° mrazu, velice se rozlobil na svého koně, že kašle, a pokusil se vyskočit na sedlo s nožmo. Kůň utekl domů do stáje a tak jsme se Stricklandem vytvořili nečestnou stráž, abychom dopravili Fleeta domů. Cesta vedla přes tržiště, nacházející se v těsné blízkosti malého chrámu opičího krále Hanumana, což je význačný a uctívaný bůh. Všichni bohové mají něco do sebe, stejně jako všichni kněží. Já osobně přičítám králi Hanumanovi velký význam a jsem hodný k jeho lidu, velikým, šedým lidoopům z Vysočiny. Jeden nikdy neví, kdy může potřebovat přítele. V chrámu se svítilo a když jsme ho míjeli, uslyšeli jsme hlasy mužů odříkávající nějaké chvalospěvy. V domorodém chrámu vstávají kněží v kteroukoliv noční dobu, aby složili hold svému bohu. Než jsme ho stihli zarazit, vyřítil se Fleet po schodech, poplácal dva kněží po zádech a začal típat nedopalek doutníku o čelo kamenné sochy Hanumana. Stricklandovi se podařilo odvléci ho ven, ale on si sedl a slavnostně pronesl. Vidíte to? Znamení beštie. To všem udělal já. Že je to kuáša. Během půl minuty chrám hlučně ožil a Strickland věda, co následuje po poskvrnění bohů, pravil, že by se mohlo ledaco stát. Díky své úřední funkci, dlouhému pobytu v zemi a stykům s domorodci se s kněžími znal a z nastalé situace byl nešťastný. Z čisté jasna z výklenku za sochou boha vystoupil bez varování stříbrný muž. V krutém mrazu byl úplně nahý a tělo se mu lesklo jako ojíněné stříbro, neboť byl, jaké by bylo psáno, malomocný bílý jako sníh. Rovněž neměl žádný obličej, protože trpěl malomocenstvím už několik let a nemoc se na něm hodně podepsala. Sklonili jsme se, abychom Fleeta zvedli na nohy a chrám se čím dál tím víc plnil lidmi, jakoby vyrůstajícími přímo ze země. Z ničehož nic sám stříbrný muž najednou proběhl pod rukama
přičemž vydával zvuk k nerozeznání podobný mručení vidry. Popadl Fleeta kolem pasu a položil mu hlavu na prsa dřív, než jsme ho stihli odtáhnout. Pak se uchýlil do kouta, seděl a mručel, zatímco dav zatarasil všechny dveře. Kněží se po této události přestali hněvat, jako by po přitulení stříbrného muže zjevně vystřízlivěli. Po několika minutách ticha přistoupil jeden z kněží ke Stricklandovi a pronesl dokonalou angličtinou. Odveďte svého přítele. Skoncoval s Hanumanem, ale Hanuman s ním ještě ne. Dav se rozestoupil a my vynesli Fleeta na ulici. Strickland se velice zlobil. Řekl, že nás všechny tři mohli podřezat a že Fleet může děkovat své šťastné hvězdě, když unikl bez zranění. Fleet neděkoval nikomu. Prohlásil, že chce jít spát. Byl neskutečně opilý. Šli jsme dál. Strickland zamlkle a rozhněvaně až do chvíle, kdy Fleeta roztřásla prudká zimnice. Tvrdil, že pachy tržiště jsou neúnosné a zajímalo ho, proč smějí být jatka tak blízko anglických obydlí. Co pak necítíte krev? Ptal se nás. Nakonec jsme ho uložili do postele až tehdy, když se rozednívalo a Strickland mě pozval ještě na jednu whisky se sodou. U sklenky hovořilo o incidentu v chrámu a připustil, že mu celá událost nejde na rozum. Čekal jsem, že nás zmlátí a oni na nás jen mručeli. Rád bych věděl, co tím mysleli. Nezamlouvá se mi to ani zamák. Řekl jsem, že správní rada chrámu na nás největší pravděpodobností podá trestní oznámení za urážku jejich náboženství. V indickém trestním zákoníku se nachází odstavec, který přesně odpovídal Fleetovu prohřešku. Strickland opáčil, že jen doufá a modlí se, aby tak učinili. Před odchodem jsem nahlédl do Fleetova pokoje a viděl, jak leží na pravém boku a škrábe se na levé straně prsou. V 7 ráno jsem si šel lehnout, prochradlý a nešťastný. V 1 hodinu jsem zajel do Stricklandova domu, abych se pozeptal, co dělá Fleetova hlava. Představoval jsem si, že bude pěkně bolavá. Fleet snídal a nevypadal dobře. Podrážděně nadával kuchaři, že mu nechce naservírovat nedopečenou kotletu. Řekl jsem Fleetovi, že člověk, který dokáže jíst syrové maso po náročné noci, není normální a on se rozesmál. Máte tady v těch končinách prapodivné moskýty. Jsem pekelně pokousaný, ale jen na jednom místě. Podíváme se na ten kousanec, řekl mu Strickland. Třeba to už od rána slezlo. Zatímco se opékaly kotlety, Fleet si roztáhl košily a ukázal nám těsně pod levým prsem dokonalou napodobeninu černých rozet 5-6 nepravidelných skvrn uspořádaných do kruhu, jaké jsou na leopardí kůži. Strickland se podíval a pravil. Ráno to bylo jenom růžové, teď to zčernalo. Fleet se rozběhl k zrcadlu. Ujoviše, vykřikl. To je ale hnus. Co to je? Nedokázali jsme mu odpovědět. V tom nám přinesli kotlety, pěkně červené a šťavnaté, a Fleet zhltal na nejvíc nespůsobně hned 3. Žvíkal jen stoličkama na pravé straně a házel hlavou přes pravé rameno, jak chňapal po mase. Po jídle mu došlo jeho divné chování, neboť řekl omluvně. V životě jsem snad neměl takový hlad. Spal jsem se jako pštros. Po snídani mě Strickland poprosil. Neodcházejte. Zůstaňte tady přes noc. Vzhledem k tomu, že můj dům se nacházel 4 kilometry od Stricklandova, byl jeho požadavek dost absurdní. Strickland ale naléhal a už chtěl něco říci, když ho Fleet přerušil stydlivým prohlášením, že už má zase hlad. Strickland poslal jednoho sluhu ke mně domů pro lůžkoviny a koně a všichni tři jsme šli dolů do Stricklandových stájí, abychom si ukrátili dlouhou chvíli před projížďkou. Člověka se slabostí pro koně nikdy neomrzí jejich prohlídka. Ve stáji přebývalo 5 koní a nikdy nezapomenu na tu scénu, když jsme se k ním pokusili přiblížit. Jakoby zešíleli, spínali se, ržáli a málem strhali pažení. Nepříčetní strachem se potili a chvěli. Stricklandovi koně znali svého pána a uvykli mu stejně dobře jako jeho psy, čím se celá záležitost stávala ještě podivnější.
Opustili jsme stáj ze strachu, aby se zvířata v panice nepodupala navzájem. Po chvíli se Strickland vrátil a zavolal mě. Koně byly stále ještě vyděšení, ale nechali se od nás pohladit a chlácholit a kladli nám hlavy na prsa. Nás se nebojí, konstatoval Strickland. Dal bych 3měsíční žolt za to, kdyby tuhle Outrage uměl mluvit. Jenže Outrage byl němý a tak se mohl jen tulit ke svému pánovi a foukat z nozder, jak koně dělávají, když vám chtějí něco vysvětlit, ale nemohou. Vlíd za námi dorazil do stájí a jakmile ho koně uviděli, jejich děs propukl na novo. Měli jsme co dělat, abychom odtamtud unikli nepokopaní. Strickland řekl, zdá se, že vás nemají v lásce, Fleete. Nesmysl, opáčil Fleet. Moje klisna za mnou půjde jako pejsek. Přistoupil k ní, ale jen co sundal závoru, vyskočila, srazila ho na zem a uprchla do zahrady. Smál jsem se, ale Stricklanda to nepobavilo. Uchopil oběma ruka svůj knír a tahal se za něj, div si ho nevytrhal. Fleet, místo aby se vydal honit svůj majetek, zívil a řekl, že se mu chce spát. Šel si lehnout do domu, což byl dost hloupý způsob, jak trávit nový rok. Strickland si se mnou sedl do stáje a zeptal se, jestli jsem si nevšiml něčeho podivného ve Fleetově chování. Konstatoval jsem, že jedl jako zvěř, což ovšem může být důsledek osamělého života v horách, mimo dosah společnosti, tak zjemnělé a poznášející, jakou představuje ku příkladu ta naše. Stricklanda můj vtip moc nepobavil. Možná mě snad dokonce ani neposlouchal, neboť se jeho další věta vztahovala ke stopě na Fleetově hrudi. Vyslovil jsem názor, že ji mohli způsobit ovádi, nebo se snad jedná o nějaké mateřské znaménko, nově vzniklé a poprvé viditelné. Shodli jsme se, že je na skvrnu nepříjemný pohled a Strickland mi řekl, že jsem hlupák. Teď vám nemůžu říct, co si myslím, prohlásil, protože byste mě měl za šílence. Ale musíte zůstat příští pár dní u mě, pokud můžete. Chci, abyste pozoroval Fleeta, ale neříkejte mi svůj názor, dokud se nerozhodnu. Ale dneska večeřím jinde, odvětil jsem. Já také, řekl Strickland. A Fleet zrovna tak. Aspoň, pokud si to nerozmyslí. Procházeli jsme se po zahradě a kouřili, ale nemluvili, protože jsme byli přáteli a řečmi se dobrý tabák jen pokazí. Poté, co nám vyhasly dýmky, šli jsme probudit Fleeta. Byl však již vzhůru a šmejdil po místnosti. Dal bych si ještě pár kotlet, řekl. Můžu je dostat? Se smíchem jsme mu odpověděli. Jděte se převléc, poníci tu budou hned. Tak dobrá, pravil Fleet. Půjdu, až dostanu ty kotlety, nepropečené pokud možno. Svůj požadavek myslel očividně vážně. Od snídaně uběhly teprve 3 hodiny, přesto se však Fleet dlouho dožadoval nepropečených kotlet. Posléze se převlékl do jezdeckého a vyšel na verandu. Podnik mu nedovolil, aby se k němu přiblížil. Všichni 3 koně šíleli strachem a byli nezvladatelní. Nakonec se Fleet rozhodl zůstat doma a dát si něco k jídlu. Strickland a já jsme úžasle odjeli. Když jsme projížděli kolem Hanumanova chrámu, stříbrný muž vyšel ven a zamručel na nás. Nepatří k ostatním chrámovým kněžím, vysvětloval mi Strickland. Cítím zvláštní chuť dostat ho do rukou a trochu přiškrtit. Toho večera jsme necválali po dostihové dráze nějak bujaře. Mlátní koně se pohybovali, jako by za sebou měli velkou námahu. Ten úlek po snídani na ně byl příliš silný, mínil Strickland. Po zbytek projížďky ji žádnou jinou poznámku Strickland nepronesl. Jednou nebo dvakrát si pro sebe zaklel, ale to se nedá přece počítat. Vrátili jsme se až za tmy v 7 hodin a všimli jsme si, že v bungalovu se nesvítí. Moji sluhové jsou darební lenoši, rozčílil se Strickland. Mého koně co si poplašilo na příjezdové cestě a najednou mu pod nosem stál Fleet. Proč mejdíte po zahradě? Zeptal se Strickland. Jenže oba koně se vzepjali a málem nás chodili. Sesedli jsme u stájí a vrátili se k Fleetovi, který klečel na všech 4 pod pomerančovníky. Co to s vámi se kraje? Otázal se Strickland. Nic, vůbec nic, odpověděl Fleet. Mluvil velmi rychle a nezřetelně. Zahradničím, zabývám se totiž botanikou, víte? Vůně hlíny je líbezná. Asi půjdu na procházku, na dlouhou procházku na celou noc. Pochopil jsem, že se děje něco nesmírně nepatřičného a řekl jsem Stricklandovi.
Já na tu večeři nejdu. Chvála bohu, odvětil Strickland. Koukejte, Fleete, vstaňte. Tady nastydnete. Pojďte se najíst dovnitř s námi a dáme rozsvítit lampy. Budeme všichni dnes večeře doma. Fleet neochotně vstal a prosil. Lampy ne, lampy ne. Tady je mnohem hezčí prostředí. Najíme se venku a dáme si ještě kotlety. Hodně kotlet a nepropečených, krvavých a s chrupavkami. Prosincové večery jsou i v severní Indii mrazivé a Fleetův návrh se rovnal výpadu šílence. Pojďte dovnitř, pravil Strickland přísně. Pojďte okamžitě dovnitř. Fleet neochotně šel a když byly přineseny lampy, viděli jsme, že je doslova olepený hlínou od hlavy až k patě. Musel se v zahradě válet. Uhnul před světlem a zamířil do svého pokoje. Na jeho oči byl děsivý pohled. Vyzařovalo z nich zelené světlo, které však nebylo přímo v očích, nýbrž za nimi, jestli mi rozumíte, a dolní ret mu visel k bradě. Strickland řekl, dneska v noci budou problémy, velké problémy. Nechte si na sobě jezdecký oblek. Objednali jsme večeři a čekali, až se Fleet znovu objeví. Slyšeli jsme ho, jak se pohybuje po svém pokoji, i když neměl rozsvíceno. Nakonec se z pokoje ozvalo táhlé vlčí zavití. Každou chvíli se někde píše a mluví o tom, že někomu stydla krev v žilách a hrůzou stávaly vlasy na hlavě a podobné věci. Oba tyto pocity jsou příliš děsivé na to, aby se dali zlehčovat. Srdce se mi zastavilo, jako by jim projel nůž, a Strickland zbledl jako stěna. Zavití se opakovalo a nyní mu odpovědělo skučení z polí, které pro nás bylo třešničkou na dortu hrůzy. Strickland se vyřítil do Fleetova pokoje a se mnou v patách. Spatřili jsme, jak Fleet vylézá z okna. Vydával hrdelní zvířecí zvuky. Nemohl odpovědět, když jsme na něj křičeli. Jen prskal. Nepamatuju si přesně, co následovalo, ale myslím, že ho Strickland omráčil dlouhou lžící na boty nebo něčím podobným, jinak bych mu totiž nemohl sedět na hrudi. Fleet nebyl schopen promluvit, jen vrčel, ne jako člověk, ale jako vlk. Lidský duch v něm patrně po celý den skomíral a se soumrakem zemřel docela. Měli jsme co dělat s bestií, která kdysi bývala Fleetem. Celá událost se úplně vymkla lidskému rozumu a veškerým naším zkušenostem. Pokoušel jsem se říci vsteklina, ale slovo nevyšlo z mých úst, protože jsem věděl, že bych lhal. Spoutali jsme tu bestii koženými řemeny a svázali jí k sobě ruce i nohy. Místo roubíku jsme použili lžíci na boty, která tomuto účelu poslouží velmi dobře, pokud víte, jak ji využít. Takto spacifikovanou jsme ji odnesli do jídelny a poslali sluhu pro doktora Dumova se vzkazem, že má i hned přijít. Po celé akci jsme pracně nazbírali dech a Strickland pravil. Není to dobré, tohle není práce pro doktora. A já jsem věděl, že má pravdu. Hlava bestie byla volná a zmítala se ze strany na stranu. Kdokoliv by vstoupil do místnosti, nutně by musel nabýt přesvědčení, že vyděláváme vlčí kožešinu. Strickland seděl s bradou položenou na kloubech pěstí a mlčky pozoroval bestii, jak se svíjí na zemi. Nastalé ticho prořízl zvuk mručení, znící jako vydří samice. Oba jsme naraz vstali a mně se, nevím jak Stricklandovi, udělalo špatně. Doslova fyzicky špatně. Poté dorazil Dumoa a musím říct, že jsem toho drobného mužíka ještě nikdy neviděl tak šokovaného. Prohlásil, že se jedná o srdcervoucí případ vztekliny, se kterým se nedá nic dělat. Jakákoliv paliativní opatření by jen prodlužovala pacientovo trápení. Bestie měla pěnu u úst. Dumovi jsme řekli, že byl Fleet několikrát pokousán psem. Každý, kdo chová půl tuce teriérů, musí počítat s kousanci. Dumoa nemohl nijak pomoci, jen konstatoval, že Fleet umírá na vzteklinu. Bestie mezi tím začala vít, neboť se jí podařilo vyplivnout obouvací žíci. Dumoa nám oznámil, že konec je nevyhnutelný a že bude připraven potvrdit příčinu úmrtí. Dumoa odešel hluboce rozrušen. Jakmile dozněl v dálce hluk kol jeho povozu, svěřil mi Strickland šeptem své podezření.
Jeho domněnka se zdála být tak vysoce nepravděpodobnou, že se ji ani neodvažoval vyslovit nahlas. A já, který jsem plně sdílel Stricklandova přesvědčení, se natolik styděl přihlásit se k ní, že jsem raději předstíral nevěřícný výraz. I kdyby stříbrný muž Fleeta zaklel za poskvrnění Hanumanovy podobizny, nemohl se trest dostavit tak rychle. Sdělil jsem Stricklandovi šeptem. Před domem se znovu ozvalo skučení. Bestie počala opět zápolit a my se báli, aby řemeny, kterými byla spoutána, nepovolili. Dejte pozor, vykřikl Strickland. Jestli se to zopakuje 6krát, vezmu zákon do vlastních rukou. Nařizuji vám, abyste mi pomohl. Po těch slovech odešel do svého pokoje a za několik minut se vrátil s hlavněmi staré brokovnice, kusem rybářského vlasce, tlustou šňůrou a s kostrou své těžké dřevěné postele. Hlásil jsem, že křeče přicházely vždy 2 vteřiny po křiku zvenčí a že bestie znatelně zeslábla. Strickland zamumlal, ale život nemůže vzít. Život vzít nemůže. Ačkoliv jsem věděl, že argumentuji proti svému vlastnímu přesvědčení, pronesl jsem. Možná je to kočka. Musí to být kočka. Jestli vše způsobil stříbrný muž, proč by se opovažoval chodit až sem? Strickland přiložil dřevo do ohně, vložil hlavně pušky mezi plameny, rozložil provaz na stůl a zlomil vycházkovou hůl na 2 kusy. Poté svázal oba konce dlouhé rybářské udice tak, aby vytvořili smyčku. Následně přemýšlel, jak ho chytíme, musíme ho dostat živého a nezraněného. Odpověděl jsem, že musíme věřit v prozřetelnost a vyjít tiše do křoví před domem, vyzbrojeni pálkami na pólo. Člověk nebo zvíře, které vydávalo ty skřeky, se očividně pohybuje kolem domu s pravidelností nočního hlídače. Mohli bychom počkat v křoví, dokud nepůjde kolem, a pak ho srazit. Strickland můj návrh přijal a vyklouzli jsme oknem z koupelny na přední verandu a odtud posléze přes příjezdovou cestu do křoví. V měsíčním světle jsme viděli, jak od rohu domu přichází malomocný, úplně nahý a čas od času mručel a zastavoval se, aby si zatančil se svým stínem. Rázem jsem odložil veškeré pochybnosti a rozhodl se pomáhat Stricklandovi do rozpálený hlavní pušky až po smyčku z provazu, od slabin k hlavě a zase zpátky, s veškerým mučením, kterého by bylo případně zapotřebí. Malomocný se na chvilku zarazil u přední verandy a my na něj vyskočili s pálkami. Překvapil nás svou silou. Báli jsme se, aby nám neuprchl, nebo abychom ho smrtelně nezranili dřív, než ho chytíme. Mylně jsme se domnívali, že malomocní jsou křehká stvoření. Strickland mu podrazil nohy a já mu šlápl na krk. Hrůzo strašně mručel a i skrz jezdecké holinky jsem cítil, že jeho tělo není tělem čistého člověka. Oháněl se po nás rukou a pahýli nohou. Navlékli jsme mu do podpaždí smyčku z karabáče a vlekli ho pozadu do haly a odtud do jídelny, kde ležela bestie. Tam jsme ho svázali řemeny od kufru. Nepokoušel se uprchnout, ale mručel. Když jsme ho přivedli k bestii, strhla se nepopsatelná scéna. Bestie se prohnula jako luk, jako by utrpěla otravu strychninem a přežalostně sténala. Došlo také k několika dalším věcem, které nemohu uvést. Asi jsem měl pravdu, řekl Strickland. Teď ho požádáme, aby nemocného vyléčil. Ale malomocný jen mručel. Strickland si omotal ruku ručníkem a vytáhl hlavně pušky z ohně. Provlékl jsem polovinu zlomené vycházkové hole smyčkou, utvořenou z rybářského vlasce a pevně připoutal malomocného k rámu Stricklandovy postele. Tehdy jsem pochopil, jak muži, ženy i malé děti dokázali snášet pohled na zaživa upalované čarodějnice. Stříbrný muž sténal na podlaze, ačkoliv neměl skutečný obličej, bylo jasně vidět, jak se na špalku, který mu zbyl místo tváře, střídají hrůzostrašné pocity, přesně tak, jako si vlny žáru pohrávají na doruda rozžaveném železe. Strickland si na okamžik zaslonil oči rukama a pak jsme se dali do práce. Tuhle část nelze publikovat. Začínal se rozednívat, když malomocný konečně promluvil. Jeho mručení nás do té doby neuspokojovalo.
Mestia omdlela vyčerpáním a v domě panovalo ticho. Zbavili jsme malomocného pout a poručili mu, aby odstranil zlého ducha. Doplazil se k Bestii a položil ruku na levou stranu prsou, nic víc. Poté padl obličejem dolů, kňoural a přitom vtahoval dech. Sledovali jsme tvář Bestie a viděli, jak se jí do očí vrací flítova duše. Následně se tělo zbrotilo potem a oči, lidské oči, se zavřely. Hodinu jsme čekali, ale Flít pořád spal. Odnesli jsme ho do jeho pokoje a malomocného propustili. Na cestu jsme mu dali rám postele, prostěradlo k zakrytí jeho nahoty, rukavice a ručníky, jimiž jsme se ho dotýkali, a karabáč, který měl ovinutý kolem těla. Zahalil se do prostěradla a odešel do časného rána, bez řečí a bez mručení. Strickland si otřel obličej a sedl si. Vzdálený noční gong odbyl ve městě 7 hodin. Přesně 24 hodin, zvolal Strickland. A napáchal jsem toho dost, abych si zajistil trvalé propuštění ze služby a okamžitý nástup do blázince. Myslíte, že se nám to všechno jenom zdá? Doruda rozžhavená hlaveň pušky spadla na podlahu a propalovala koberec. Ucítili jsme skutečný zápach. V 11 dopoledne jsme šli společně probudit Flíta. Byl velmi rozespalý a unavený, ale jakmile nás patřil, vykřikl. Jejda, to jste mě překvapili, hoši. Šťastný nový rok přeju. Nikdy nemíchejte pití, jsem skoro mrtvý. Díky za přání, ale máte zpoždění, opáčil Strickland. Dnes je 2. ledna. Prospal jste 24 hodin. Najednou se otevřely dveře a dovnitř strčil hlavu Dumoa. Přišel pěšky a domníval se, že připravujeme Flíta do rakve. Přivedl jsem ošetřovatelku, řekl Dumoa. Nejspíš může přijít. Udělat, co je třeba. To každopádně, zvolal Flít vesele a posadil se na posteli. Jsem s ošetřovatelkami. Dumoa o něm měl úžasem. Strickland ho vyvedl ven a vysvětlil mu, že asi došlo k mylné diagnóze. Dumoa ze sebe nevypravil ani slůvka a kvapně opustil dům. Strickland rovněž odešel a když se vrátil, oznámil mi, že navštívil Hanumanův chrám, aby nabídl náhradu za znesvěcení božstva. Kněží jej však se vší vážností ujistili, že se žádný běloch nikdy modly nedotkl a že zřejmě trpí nějakými bludy. Stala se ještě jedna podivná věc, která mě vyděsila stejně jako celá noční událost. Když se Flít oblékl, přišel do jídelny a začenichal. Při čichání podivně cukal nosem. Těsně to tu páchne po psech, pravil. Vážně byste měl ty svoje teriéry držet více zkrátka. Zkuste síru, Striku. Strickland však neodpověděl. Chytil se opěradla židle a bez varování dostal úžasný hysterický záchvat. Naskytl se nám strašný pohled na silného chlapa, zkoušeného hysterií. Napadlo mě, že jsme v tom pokoji bojovali se stříbrným mužem o Flítovu duši a navěky jsme se znectili, jakožto Angličané. Dal jsem se do smíchu, zajíkal se a bublal stejně ostudně jako Strickland, zatímco Flít se domníval, že jsme oba zešíleli. Nikdy jsme mu neprozradili, co se stalo. O několik let později se Strickland oženil a kvůli své manželce se stal ctihodným občanem a začal chodit do kostela. Nevzrušeně jsme spolu při té slavnostní události celý incident znovu probírali a Strickland navrhl, abychom ho předložili veřejnosti. Osobně se domnívám, že se tím celá záhada nikterak neobjasnila. Především takové nepříjemné historce nikdo neuvěří a za druhé každý rozumný člověk dobře ví, že pohanská božstva jsou jen kámen a prach a jakýkoliv pokus chápat je jinak bude právem odsouzen.